Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, mohli byste mi zavolat pana Petra Pálu? Ale pan Pála je zaneprázdněný. No jo, ale pan Pála přece vyhrál s holkama 5x Fed Cup, byl ve finále Roland Garros. Kdo jiný by mi měl lépe poradit při výběru tenisového vybavení? Prosím vás, pane Pála, prosím vás, já bych strašně rád začal hrát tenis. Byl byste tak hodný a poradil mi při výběru tenisové rakety, míčku a vybavení? Pokusím se, snad mi to půjde. A oblečený jste perfektně, takže to je v podstatě 3-0 v prvním setu. Tak s radostí. Jo, jdeme na to. Dámy a pánové, mám tady pana Pálu staršího, pana Pálu mladšího. Jakou raketu byste pro mě, jako úplnýho začátečníka, doporučili vy? Nebo na co bych se měl zaměřit při výběru? Máme tady nějakou raketu takovou, která by byla pro mě? No, tak ta je pořádná. A víme, kolik by vlastně měla vážit taková raketa? Vás bych typoval tak, řekněme, kolem 280 gramů. Tady mám raketu, řeknu svoji, profesionální, ta váží 340 gramů. Určitě bych ji žádným amatérovi nedoporučoval. Byly by to zbytečně vyhozené peníze, navíc člověk musí k tomu způsobit nějak techniku. Začátečník svou první raketu vybírá lehkou, do 285 gramů. A jakmile máte takovou v ruce, tak je ještě důležité podívat se na ty ruce. Když se podíváme na tu ruku, tak to bude dvojka. Obecně není jasné, že to má být dvojka, trojka. Myslím, že čtyřka velikost gripu jenom pro kdo má opravdu velkou ruku a už vůbec ne pro amatéra, protože by s tím velmi zápolil. Ideální velikost vychází z šířky dlaně. Přidáním omotávky pak grip můžete lehce zvětšit. Zmenšit grip ale nelze. A co taková velikost hlavy? Když se podíváte na profesionální tenisty, tak nehrajou s žádnou velkou hlavou rakety. Jo. Ta plocha je sice menší, ale ten profík ji prostě samozřejmě trefí a ta raketa je přesná. Takže ty rakety pro začátečníky by mi měly pomoct i v tom, když to trefím třeba někde mimo ten sweet spot, ten střed? To záleží na tom, jak to udržíte v zápěstí. Tady přece máte větší odpor, než ho máte tady. Jo. No a čím jsou teda kvalitnější ty struny, tím ten optimální střed se rozšiřuje. Větší hlava začátečníkům každopádně více chyb odpustí. Hledejte proto klidně v kategorii oversize, kde se plocha hlavy pohybuje nad 100 čtverečních palců. Většinou člověk si koupí jednu raketu a s tou jezdí. Určitě není na škodu potom, když už si hraje dlouho, aby si ten výplet přeplet. Člověk, když si dává vyplést raketu, tak to dává už někomu, kdo už to ví, takže tam by neměl být problém a já bych řekl něco mezi 20 až 24 kilo, jako něco mezi tím. Ono samozřejmě záleží i na podmínkách. Když by člověk hrál někde, kde je velký vedro, kde je furt 35-40 stupňů nebo nadmořská výška, tak už vlastně ty kila by měly jít automaticky nahoru. Ještě taková perlička. Nejdražší rakety se poznají na první pohled podle toho, protože v obchodě nejsou vypletené. Takže když si vybírá raketu už nějaký pokročilejší hráč, tak už si vybere radši jenom bez výpletu. A nebo ten výplet rovnou vyřízne. A nebo ho rovnou vyřízne. Ale já když si koupím tuhle raketu, tak se tam asi nechám, nebo? Ano, tak to je škoda, to Včko je tam docela hezký. Struny koupíte syntetické, přírodní nebo hybridní. Čím je struna dražší, tím kvalitnější je pro hru, ale zase méně vydrží. Pozor, výplet mění vlastnosti, i když s raketou nehrajete. Když jako začátečník bych si vybíral raketu, tak v jaký třeba cenový hladině mám koukat, jako 1000 vejš, nebo? Kolem 2000, 2,5 to úplně stačí. Raketa, která je hodně drahá, je velice kvalitní, ale bývá hodně tvrdá a ten začátečník to tolik nepozná. Pakliže si koupím dobrou raketu a dám tam velmi špatný výplet, nebo málo špatně vypletený a hraju se špatnými míči, tak vlastně znehodnotím tu kvalitu té rakety. Musí to být trošku vyvážené. Cenu jsme tedy zvážili. A teď ještě koupit správně vyváženou raketu. Na každé raketě je napsaná vzdálenost, vlastně kde je ten střed k té hlavě, jestli je to vyvážený více do hlavy nebo více do té rukojeti. Jo. Takže sice, když je to do hlavy, tak ono vám to sice pomůže, že ten míček to nabere hodně, ale zase... Ta raketa s váma trošku mává. Jasně, takže když jsem začátečník, tak mám vybírat vyvážení do hlavy nebo do rukojeti. Tak střed a nebo do rukojeti. Já začnu s raketou vyváženou do středu a časem se uvidí, zda doleva nebo doprava. No a nesmíme zapomenout na děti.
Důležité je to, aby opatrně a s citem děti přecházely z kratších raket na delší. To dítě, když hraje s tou delší raketou, tak ta raketa takzvaně začne mávat s ním a ne on s ní. Jak s ním bude zápasit, tak nedostane se k tomu, aby ty údaje hrál správně nebo trefoval je správně. A pak je to v pozdějším věku daleko větší dřina, aby se to naučil. To dítě, když má delší raketu, tak tohle to dělá 2 minuty, pak začne dělat tohle a pak začne dělat tohle. Jo. A já tomu říkám, že forehand nápřeh je takhle, a takhle máchá v potoce popelka prádlo. Výška dítěte, měkčí míče pro hru. Raketu pro svého malého Federera se určitě vyplatí vybrat s trenérem. A pro svou drahou polovičku... Jedna z nejdůležitějších věcí je, aby ta raketa dobře vypadala, což je ale logicky. Já si myslím, že to je hezký, že na tom kurti dobře vypadá, suší to. A ještě k tomu, když bude dobře hrát, tak je to úplná paráda. To byla samozřejmě trochu nadsázka. Ženy většinou potřebují menší grip a hodí se ubrat i pár gramů hmotnosti rakety. Je nějaký velký rozdíl v míčcích, co se týká třeba na jakém hraju povrchu nebo s jakou hrajou raketou? Když tady vezmu třeba klasický míče, že jo, tady jsou napsané, že to je US Open, oficiální balon Australian Open, to jsou míče na jakýkoliv povrch. Na hrubém betonu nebo na těch nátěrek se to víc ohraje, protože to je drsný. Jo. Na antuce zase navlhnou, ale důležité je, přijdu do obchodu, vemu si tu, vlastně ty míče do ruky. A teď tady je vlastně ten závěr, takže to otvírat co nejpozději, ne měsíc dopředu. Tohleto, protože pak je to... To je normálně regulární plechovka. Plechovka, ano, to je plechovka, tam je vlastně odsátej vzduch, aby ten míč se napínal. Když je to měkký, tak se to někde povolilo transportem. Správná plechovka s míčky je prostě naomak pevná. A ještě jedna rada. Míčky ani rakety určitě nenechávejte přes noc třeba v autě. Změny teplot vybavení nesvědčí. Já bych ještě k tomu dodal jednu důležitou věc, když jsme se o těch površích, tak nezapomenou na boty. Třeba když si můžeme dát tady teďko příklad na antuku, tak bych určitě nebral boty, které jsou třeba na sálovej fotbal. Jo. Jo. Měl by člověk jít na jakýkoliv tenisový dvorec, by měl jít v botech, které jsou určené na tenis. Proto jsem říkal tenisky. Asi. Já nebo já mě zapadá. Správná tenisová obuv je mimo jiné vhodně odpružená, což šetří nohy v každém zápase a napříč odehranými léty. Tyjo, ze mě už je skoro úplnej profík. Takže když jsem se teďko jakoby zlepšil tou teorií, nebo už hraju deal a chci si koupit další raketu nebo novou raketu, mám si koupit zase tu samou, nebo? Ideální je, když člověk najde třeba tu stejnou raketu, ale už třeba těžší, jo? Až do 315. Tak, tam bych řekl, že dál už bych nechodil nikdy. Já vám moc krát děkuju za to, že jste nám vysvětlili, jak vybrat správnou raketu. Pánové, nechcete už nechat jít teorie a půjdeme si zahrát pořádnýho deblíka? No jasně, já jsem pro, já jsem připravený, vím všechno. No, super. To stačilo. Gratulace! Díky. Díky. To je super skvělý. Gratulace. Skvělá hra klikou, no. Tak jo, díky. Tak dámy a pánové, dnešní video je u konce. Já doufám, že se vám líbilo a že vám hlavně pomůže vybrat správné tenisové vybavení. Mějte se krásně a u dalšího videa zase čau.